Ano, typické, Faris, nějaký normální cestovatel, zabije tady s AKčkem několik desítek zkušených ozbrojených vojáků, že ano, typický Faris. Typický Fahrenheit tohleto. Teď už to nepokazíme snad. Если сядем мы на танки, мы разрушим ваши замки. Бойтесь, бойтесь, олигархи, мы из пешек сразу в танки. Русская революция, революция, страшная революция, это русская революция, революция, страшная революция, это русская. О, курва! Zdravím všechny, tady je FajnCZ a dneska se podíváme na arabskou hru, která se jmenuje Unearthed Trail of Ibn Battuta. Nevím, jestli tahle hra mám parodovat anebo se podobat hře Uncharted. Příběh je o tom, že jeden lovec, který se jmenuje Faris Javad, společně s jeho sestrou Dianou jsou zavoláni do Maroka, aby následovali cestu bývalého slavného cestovatele, muslimského cestovatele, který se jmenoval právě Ibn Battuta. No ale mezi tím se do toho připlete nějaká si armáda, která má ten stejný cíl, typický klišé, no a my asi je budeme muset postřílet a dostat se k nějakému asi schovanému pokladu, který zakopal kdysi sám pan velký Ibn Battuta. Dneska je sice neděle, i když nevím, jestli tohle video bude uploadnuté v neděli, možná v pondělí, no to je jedno. Nevím, jestli to mám brát jako blbost, ale zřejmě to je fakt nějaká parodie, která je rozdělená na díly. Tohle je teprve první epizoda, která stála 4 eura, zatím víc epizod není. Nevím, co to je poslední dobou za takový manýr, že herní vývojáři rozdělují nějakou hru na epizody a postupem času vydávají ty epizody pořád a pořád vlastně. Vy dohrajete část příběhu, musíte počkat třeba 3 měsíce na další část, no a pak už nejste tak všichni do toho příběhu a je to celé na hovno. Exkrement. Dáme si tedy novou hru, už nebudeme ty, nenecháme ty Araby už čekat, dáme si medium. Targeting, manual, semi-automatic nebo auto. Manuální dáme si, to je jedno. Dámy a pánové, pojďte se mnou na tuhle arabskou cestu plnou pokladů, mrtvol a lehkých žen. Zahalených lehkých žen. Unearthed Trail of Ibn Battuta. Faris Javad, hlavní postava této hry. Následovaný jeho sestrou Dianou. Nemůže chybět ani Rashid Al-Kalabi, který ho hraje David Lodge. Oh, cesta generací. O můj bože. Národní památky. Ještě jednou Unearthed Trail of Ibn Battuta, dámy a pánové, jenom co tato hra začala, už je napínavá až po uši, no to, to se jen tak nestává. Ibn Battuta cestoval asi 30 let a procestoval zhruba 75 000 mil. Jen tak pro zajímavost, myslím si, že jedna míle je zhruba 1,6 km. 1600 metrů je myslím jedna míle. Looking at where this one got me so far, I have my own take on the subject. My name is Faris Javad, and now, I will put an end to all this. No konečně tady máme nějakou si střílečku. Připomíná mi to Max Payna, nevím proč. Ano, můžeme se schovávat za překážky, děkuji. Když zmáčkneme C, tak to využijeme. Ano, děkuji, já už jsem zkušený mazák v FPSkách. Co to bylo? To bylo jakýsi divný, dobrý už je po něm. Farisi Javade, ty si pašák. You can perform blind fire without aiming. OK. Umírají docela rychle, což je docela reálné, ano, je to reálné. C, drž se za svoje ramínko. R, reload, dobře, Rkem nabijím. Opět děkuji, náhodný rádce.
Ano, můžeme vzít zbraní, když smáčkneme Ečko, děkuji ti za zbraň. Dobře, oficiálně je tohle nedělní blbost. Oh. Dobře. Nevím, jestli tohle je nějaký příběh, který nás pak hodí zase pěkně na začátek. Tohle je jenom nějaká taková vsuvka. Ten Faris se s tím sakra nepárá. Ano, můžeme, Gečko, užij si menší kulatý překvapení. Parádní, to bylo parádní. Tak, dobrý, Cčko, jdeme dále, Farisi. Farisi, znám tě sice jenom chvilku, ale už bych tě bral. Normálně už si můj nejsympatičtější hrdina, protagonista, za kterého jsem kdy hrál. Farisi, mám tě opravdu rád. Faris. Arabský švihák. Nikdo pro něj není překážkou. Můžeme provést takedown, to se mi líbí, to hned vyzkoušíme. Tu máš takedown. Tak jako, souhlasím s jeho brutálními metodami. Přeci ta zbraň, jak se mnou nese. Ona chce jít se mnou, že? Ano, Geralt chce jít se mnou. Dramatická videoukázka. Oh! Tak takovou zradnou kopačku jsem nečekal, to se přiznám. Dobře, ukážeme mu, jak se to dělá u nás v Arábii. Výborně. Tak. Jinak bych. Paráda. Faris. Já nevím. Kam se hrabe Arnold, anebo pan Sylvester, Rocky Stallone? Nikam. Faris, Javad, to budou nové filmečky. To budou nabídky z Hollywoodu. Tak, pojď. Pojď se svléknout a bít se. No. Už to trvá docela dlouho, tenhle boj. Je to vyrovnaný, ale já mám navrh. Já mám navrh díky mým skvěle trénovaným kolenům. Kolenou, ano. Rameno pořád bolí. Hold on, Dania. I'm gonna get you out of here. Danio, oni unesli moji sestru Daniu. Tak to ne. Tak to nesmí. A. Místní drogový boss Franco, těší mě, šéfe. A jsem fajn, míří na můj zadek. Co byste dělali, kdybyste byli mnou? Ptal se na takovou... To byla hodně zapeklitá řečnická otázka. Ano, tohle byla jenom taková menší vsuvka, abyste se vžili do té atmosféry Ferise Javada. A teď se vrátíme o 3 týdny... pozadu. Ano, předtím. Před 3 týdny. Tady zřejmě bude Faris Javad, jak si s Dianou dává menší svačinku. Menší zastávečka na jeho velké cestě. Za velkým pokladem známého cestovatele Ibn Battuty. So, this is Amos's temple. To je Amosův chrám. Ano, to je on. Ano, 3560 let. Musíš být opatrný. Ty tam nejdeš se mnou? Samozřejmě ne, Farisi. Ano, ty jsi vždycky užíval procházení hrobek. No a teď na to běž sám, máš smůlu. Já si tady počkám, zapnu si rádio Orion v mojím autíčku a přihlásím se do nějakých jejich soutěže. Jako tvoje starší sestra jsem se vždycky o tebe starala jako o děťátko. Kojila jsem tě, starala se o tebe. A kdo ti utíral tu tvoji posranou prdílku, jak jsi byl malý? No, přece tvoje starší sestra Diana. Výborně. Výhruška a přitom nějaké pojištění, ano. Tvůj život a můj vzácný čas.
son of Abana who led the Egyptian army to get the Hyksos out of Egypt. Ano, teď trošku dějepisu. As gratitude, the pharaoh ordered the construction of this temple to honor him, and Amos chose a location overlooking his hometown of Nekeb. Já tam pořád vidím akorát, že se baví o kebabu. Ten bych si dal, kebab. They picked what they thought was valuable. Amos acquired two golden daggers from one of his battles with the Hyksos. He got so attached to them that he kept them in the tomb and made them into unlocking mechanisms. Some sort of keys for... Mluví o nějakých zlatých mečích. Exactly. Tedy díkách. Ano. Ano. Aha, ano. Zlato. To je chytré jak rádio, zase spala v knihovně včera. Já nemám rád, když moje sestra Diana přes noc spí v knihovně. Potom je na druhý den chytrá a včera ještě nevěděla nic, co to je bagr. No. Ano, budu opatrný, si moje starší sestra starala se o moji prdílku, když jsem byl malý. Ano, už tam jdu, nebojím se žádných mumí. Možná si říkáte, že... Ano, jdeme na to. Možná si říkáte, jak stará je tato hra? Asi zhruba měsíc, ale... Nemůžeme se smát Arabům, samozřejmě, že... Ta grafika není na tak skvělé úrovni. To jste ještě neviděli hry ze Severní Koreji. Dobrá, jdeme na to. O, nějaká videoukázka, to se mi líbí, to znamená, že jdeme správně. O, jakýsi monolit. O, můžeme na to vylézt, o, zkušený Faris Javad. Dobrý. OK, kudy teď? Faris Javad není jenom... kus pořádnýho chlapa, ale taky dobrý asasin a šplhač. Už super. Můžu nahoru? Můžu. Perfektní, perfektní, to je Farisi. Moc se mi líbí hlavně ten tvůj baťůžek. Tyjo, to je nějaká si sekana, jinak tahle první epizoda má prý kolem 30 minut, což je zajímavé docela. A můžeme tedy proskakovat a tímhle můžeme chodit, dobrý. Tak ještě lepší. Zajímalo by mě, co dělá Diana v tom autě. Moje starší sestra Diana. Press A near ladder to climb down. Jo, takže tady je žebřínk. A my musíme zmáčknout E, aby Faris Javad mohl takhle krásně sejít dolů. Aha. Výborně. Ale kam teď? Farisi? Spadnout. Au, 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 au. Tak to není, to nedělá dobře, to vůbec nedělá dobře mojí menopauze. Měl jsem já spadnout nebo ne, jelikož já jsem teď zase na začátku. Asi ne, že? Nacházíme se zpátky v tom chrámu, Diana nám totiž do vysílačky řekla, že máme vyšplat tady proto, sice nechápu, proč jsem teda měl lézt tam předtím nahoru, ale to jedno, nebudeme se ptát na otázky, na které nechceme znát odpověď. Tak, vezmeme tady tohle. Parádní! Nějakou disketu máme. Nějaký artefakt? Ne. Prodáváte artefakty? Ne. Ne, nechci koupit žádnou magii, děkuji. Tak asi jsem nějaký přehlédl. Som zomrel, co se stane teď? Ale, co se to tady schovává za prdělů? Tak tady se schovával, no. Výborně. Teď už máme asi všechno, co jsme potřebovali. A teď stačí už jít jenom zpátky a myslím, že máme všechny artefakty, takže aspoň víme, že ty artefakty dokážou být pěkně zákeřně schovány. Proč by to někdo dával zrovna tam? Ten Ibn Battuta se nezdá, ten to tam, ten když měl v sobě pár piveček, tak tam pořádně schovával ty artefakty. No dobrá, takže zkusíme teď už konečně otevřít ty dveře z Dali. Už můžeme něco udělat, protože... Find four aha! Takže já mám najít 4 artefakty, které musíme dát do týhle fontány. Takže chybí ještě jeden artefakt. Inside parts. Aha! Takže nám to radí, že některé artefakty můžou být schované uvnitř... Ano, vím, uvnitř takových těch keramických vaz. Takže jdeme rozbíjet, to zní jako dobrý plán docela. Jdeme rozbíjet vázy.
Nějaký byl ještě tady venku, ano. Takže v nějaké váze bude artefakt. Ne? Tak též nie. No tady už vůbec nic není. Ty FPSK. Nikde nic. Tady bude ještě někde něco schovanýho. Nějaký si schovaný artefakt. Nebo váza. Tady je voda? Aha! Tady se schovává. A já to věděl, je to tu. Čtvrtý artefakt. Máme hotovo. Jeden tady. Výborně, Farisi. Aha. Takže možná jedna... Ten jeden artefakt, co jsem našel, tady možná nebude pasovat. Takový ten na náramek. No, takže ještě musíme najít jeden. Ten zlatý to byl nějaký bonus asi. Já jsem slepý, tedy Faras je slepý, nechal tady jeden artefakt. No tak ho pozbíráme. Ach jo, Farisi, měl by si skoupit brýle ze skly tlustým jak popelníky. Ten zrak už taky není nejlepší, ale písek v očích, jasný, je mi to jasný, je mi to naprosto jasný, taky to občas zažívám. Sice jsem umřel, ale to by nemělo vadit, protože když jste v Maroku, tak máte pár životů navíc, jsem slyšel. Mělo by to tak být, aspoň jsem to četl v dobré literatuře a mě ta literatura měla pravdu. Máme čtvrtý artefakt, který vložíme do poslední skládačky této studny. Nebo fontány. Proč tomu říkám studna? Fontána? Proč tomu říkám? No to je jedno. Tak, co máme dělat teď? You may press tab. Poradí nám to, co máme dělat, nebo ne? Aha, tak jak jsem umřel, tak... To se dalo pryč, dobrý, už to chápu, OK. Sorry, neuvědomil jsem si to. Aha, one more to go a... Otevři se! Aha, the four streams of the fountain are running now. Well done. Well done, děkuji Kidianko, to zahřelo srdíčka ta pochvala, takže fontána je naplněná disky, starými disky, takže se brána otevřela a dosáhli jsme checkpointu, výborně, sice jsme dosáhli checkpointu, ale FPS kam to moc nepomohlo, pořád to je nějaký divný, tak, je tady to nějaké černé, tady si musíme dávat pozor. Oh. I can see thing. Co mi poradí moje sestřička? Výborně. Louč. Tak. A jdeme. Teď už se nemusíš bát tmy. Aha, musíš. Já si pamatuju takový jeden seriál, jak jsem byl malý, který se jmenoval Bojíte se tmy a tam byly takové ty příběhy, které napísal sám život. Tak to zkusíme ještě jednou, teď už se tmy nebojí. Tak, budeme to muset přeskočit asi. Jo. Tak, to zkusíme přeskočit. Farisi, ukaž, co je v tobě. Aha, já to musím vzít takhle oklikou. To je docela chytré. Nevím, proč to Faraday se nenapadlo dřív. To je fakt vůl. Tak. Bacha, tady je další černota. Co by na tu černotu řekla tvoje sestra Dianka, no? Tak buď... No, to jsem chtěl říct, buď Diana trolí, anebo duch. Oh, to není moje... Jak jsem před chvilkou mluvil o tom seriálu Bojíte se tmy, tak ona o tom teď mluvila. Pamatuješ si na ten seriál, na který jsme se dívali, když jsme byli malí, Bojíte se tmy? Sakra, ta Diana, tam mi čte myšlenky, tak tohle bylo dobrý. Wow. Tak teď to bude těžký. Oh, ne. Diana tam trolila, jak některé holky trolí vaječník jednou týdně, no. Dobrý, to už nebudeme potřebovat. Oho! Faris má silné nohy. Checkpoint, paráda. Oh,
Dobře, tady tohle mám rád. Tohle mám moc rád. To je jednoduchý totiž. Počkáme a je to tam. No, ne, to není moc příjemný zvuk, máš pravdu. Přeskočíme. Wow. Koule, na nich Miley Cyrus? Wow, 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 wow. Tak tohle není dobrý. Myslíte, že to je naskriptované, anebo to jednou přestane se válet? Teda kutálet, asi nepřestane. Dobrý, zvládli jsme to. Easy. Ha, tady je prý ta mumie, dobře. There are two rooms on the left. Ano, jsou tu dvě místnosti. Tak, do které půjdeme? Tady. Pěkný. I see one of the statues holding the dagger on the other side of the room. There must be a way to get across it, but it doesn't look so safe for me to climb down and look for it though. And even if I did, I don't think I will be able to climb up again. Let me see. Then in this case you can use the RC car I bought a while ago. The remote control has a small screen that will help you control it better. Ona koupila nějaké samonaváděcí autíčko. Remote control car. Black Ops jednička, to byl killstreak za 2 kily nebo za 3 kily? Za 3 kily, ne? Za 3 kily asi. Tak, budeme si hrát s autíčkem. Sice nevím, k čemu nám pomůže. Musíme něco... To je sakra autíčko, auta tam mají moderní, no. OK, to jsou cestičky, takže tohle musí... Jo. Tak, musíme něco zmáčknout. Že mi něco... Jo. Dobře, dobře, super autíčko. Jenom polovina. Ale když já odjedu, tak to jde zas pryč. Tak moment. Myslíte, že to zvládnu skočit? Jasné, že ano, to je pašák, ten Faras. Ten Fahrenheit, to je borec. Tak, to by bylo, teď, to je chytrá hra, normálně tomuhle já i rozumím, to je v pořádku. Autíčko ještě, že Diana si šetřila drobné od rodičů, no. Parádní. Tak, Farisi, to už bude jednoduché. A máme jednu dýku. Super, první zlatá dýka v naší pochvě. Bez dvojsmyslu. To je místo, kam si dáváte meče. A dýky. Přesně tak. Teď potřebujeme zase tady. Ty jo, teď to bude těžké, ale. Farisi, jak na to odpovíš? Odpověz na to skvělým skokem. Parádní. Tak a teď můžeme do druhé místnosti pro druhou dýku. Protože, ty dýky budou patřit sem, je mi to jasný. Donia, I see a statue holding a golden dagger up above. Aha. Try to find a way to get to it. Musíme se, kde je ta socha? No. Use your monkey skills, no ty jsi taky opice, Dianko. Ale já nevidím, jo, tak tady nám pomohli bohové tím, že nám tady udělali menší schody. OK, OK, to mi připomíná misi v Mafii jedničce na té benzínce. Jak jsme tam taky se dostali dovnitř do toho malého motelu, nebo co to bylo. Pomocí těch malých schodů a... Kam teď chytrolíno? Tam. Ano. Ano, teď tady nahoru. Super. Zpáteční cesta. Co dělá? Dobrý, dobrý, takhle. Co? No. A rovně. Paraň. Ta kamera, když se otočí, a to nechápu. No, už si rozumíme. Už si rozumíme, už jsme kamarádi, přidej si mi na Facebooku, Farisi. No, pokud nemáš plno 5000. Aha, aha, tady to není bezpečné. Aha. Teď už to snad Faris nepokazí. No, že ne, Farisku. No, výborně. Tady počkáme.
No jen vystřel, nekonečná zásoba šípů. To by se líbilo Katniss Everdeenové z Hunger Games, z hladových her. Tak, teď asi přeskočit, že? Asi budeme muset. Výborně, výborně, skvělé opičí schopnosti a máme druhou díku. Opět zabodneme do pochvy. Super. A myslíte, že stačí seskočit dolů? Jasné, že ano, tak. A teď to strčíme tady. Jedna. No. Ještě máme jednu přece. Tak kam jsou druhou? Tady. Pěr dole, no proto. No, otevři se, otevři se. Paradisimo. No, podívej se na to, jsme bohatí, Dianko. A sakra. A to je Dania, ne Diana, to je jedno, teď je to Diana. Už jsem myslel, že spolu založíme harem, ale... Prý tam přijeli nějací ozbrojení chlapci. It's going to be attributed to us. Really? Technically, I did all the work. This better be worth it. Someone's coming. Faris opět ukazuje jeho skvělé opičí schopnosti. Tak. Svlekni se a bojuj jako chlap. Dobrý. Jen mu ukaž, co je v tobě. Podpásovky, to ti jde, Farisi, hlavně ty podpásovky. Výborně, to je vončo. No. A takedown. Proč čekáš, až vstane? No. Pojďme na to. No, nám dal sice kopanec, ale z toho si nic nedělej. Tak, výborně, ještě jedno kolínko, pěkně. Uzený koleno mu dej, z otočky, to by měl být one shot, tak. A je to tam. Kravatky mu nedělají problém. I won't forgive myself if something happened to her. Musíme se asi dostat rychle zpátky. A já mám u sebe pořád zbraň, to je zajímavé. Tak, začíná z toho být střílečka, to mě se líbit. To je něco pro mě, já jsem starý ostřílený FPS hráč, tak. Nabijeme. No tak, už se trefíš, super, tady pozbíráme od nich ty samopaly. Tihle už by neměli dělat problém, tak. Už jsem tady sám. S váma teda je nuda, hoši, to vám povím. Ale zase jít zpátky celou cestu, to se mi zrovna dvakrát nechce taky. Ojoj. Ať umřete na gilotínu, hoši. Výborně. Teď zase procházet tímhletím. Ano. Rychle. Super, to se... Ojojoj, to byly setiny. To byly branky body vteřiny, tohleto, ach jo. Ano, typické, Faris nějaký normální cestovatel. Zabije tady s AKčkem několik desítek zkušených ozbrojených vojáků, že ano, typický Faris. Typický Fahrenheit tohleto. Teď už to nepokazíme snad. Teď už si radši počkám. Ježišmarja. No, si myslím. Přibijeme na Kalašnikov 47. Aha. Jsou nástražné miny? Asi ano. Co ti kluci nevymyslí? Ne, to nejsou žádné nástražné miny, to nám má. A to.
To jim pomohlo se sem dostat, už to chápu. Světlice, já taky mini, já jsem vůl. Jsem moc paranoidní. Tak, teď tady, jak to bylo? To tudma, že? Ano, to je chytré, ti chlapci z armády si uměli pomoct. Okej. Pierdole. Dramatická hudba for Devin, to se mi začíná líbit. Radši si vezmu svůj kalašníkov. Dramatické hudby nikdy nepřinesly nic dobrého. Tak, oh, tady už je jeden, super. Ježiš, on ještě žije, ten přežil překvapivě 3 náboje. Tak, ještě tamten vzadu. OK. Easy. A zase dramatická hudba. Ani tentokrát nepřinesla nic dobrého. Ty dramaťáky. Ty drama kluby, no. OK, mrtvý. Proč se to zpomalilo? Call of Duty style, za chvilku tady naběhne někdo. No, kam se to dívají? OK. Tam je jeden. Dobře. Ještě některé slyším. Tu je jeden, tomu upadne hlava za chvilku. No podívejme se na tyhle pazhřivce, nejsou tam moc zkušení chlapci z armády, no. Odkud? Aha! To je zrada! Odkud? Já radši uteču, ahoj. Faris nikdy neudělá tu stejnou chybu dvakrát. Tak, tam byl jeden. A kde je ten druhý? Tam. Ne. To je bůh podsvětí. Ne, slunce. Já už ani nevím. Už si nepamatuju. Stutensteina. Všechny ty bohy. Ra. Tera? No, to je jedno. Ježišmarja, i tady jsem tě nečekal už. Ty jsi byl tak v té tmě schovaný, to se nedělá, chlape. Doufám, že neudělal nic s Dianou Kobzanovou. Shit. You have an accomplice on the outside. That explains a lot of things. Who are you? That is none of your concern. Co to je za zbraň? You definitely saved us the trouble of solving all those puzzles. So, I might let you live after all. Now, hand me the box. Here you go. Catch! Are you fucking kidding me? Mužík proti němu vyběhl ještě dřív, než to hodil pomalu. Jak to chtěl úplně chytnout naivně, jak si myslel. Tému? Já to chytnu. Jo, tak, to bude bitka. Já se taky umím bránit. Tak. Chudák, Dianka už je někde v hořícím autě, no. No, nemůže, na začátku byl spoiler, že pořád žije. Ale už ji unesli, no. A sflékli. Dobrý. A už ho nenech, prosím tě, vstávat. Ježišmarja. Ten Faris, to je fakt padavka. To je bradavka, ten Faris, prostě. No tak. OK. Dobrý, už by se nemusel bránit. Ten... Kde je Diana? Juj, to jsou sakra milí boje, to lepší jsem si přát nemohl. Tak to chodí u nich v Arábii, v Maroku. OK. Ne, tak, no, sláva výletu. Huh.
You should have accepted my offer while you had the chance. On ani neotevírá pusu, ten frajer. Dívejte se na Dianu, jaké má fešné boty. Úplně na výpravu. Úplně na výpravu. Wow. There you go. Any more worries, big guy? See, I'm with her. I mean, she's with me. Come on, Dania. Let's get out of here. Dania nejenže koupila auto na ovládání, ale ona si šla koupit i čtyřkolku po cestě. Byla to vůbec čtyřkolka nebo motorka, to nešlo poznat z toho konce. No a si šla ještě cestou koupit za roh motorku, no. No, čtyřkolku. Za roh tam prodávali zrovna čtyřkolky, výprodej a čtyřkolka bazar, no. Čtyřkolka. Tak tam koupila nějakou ojetou a šla ho zachránit. Ta se s tím taky nepára, ta zabije člověka, ani mu to nevadí, ani to nevadí, co už no. Tak, to mi připomíná Right to Hell Retribution, tady tohle. To je sakra cesta. Myslím, že asi po téhle honičce už tahle první epizoda, první částky prvního dílu skončí. No, ještě někde něco. Tohle je první kapitola, první epizody, první částky prvního dílu. Tak, super. No jo, šviháci jední zahalení. Ještě někdo tady má nějaký problém s Farisem, Javadem, s Fahrenheitem? Už je autíčka tady. Dobrý, přebíjí. Už jsem myslel, že nikdy nepřebíjí. To se mi zdálo, že to byl zvuk z Counter-Strikeu. To přebíjení, poslouchejte. Úplně Counter-Strike. Oj. Tak to už ale není dobrý. Ano, vždycky tam je helikoptéra. To musí být velká armáda, tyjo. Checkpoint, oh yeah. Fuck yeah, to je jízda. Shoot the tower, ok. WTF? Já jsem nic neudělal, to samo. Aha, dobrý. Švihácký pár, Diana a Faras opět útočí. Jejich tempo je vražedné. Yes, we got there, but some guy beat us to it. Don't worry, we will follow them right away. Ty titulky jsou trošku popředu. What do you mean, forget about it? My men will get them by the hour. All right, but this better be good. Call out the rest of the men. Tell them we will move to Morocco right away. I will hunt them in every corner of the world. I will flip every rock in every desert. And when I find them, they will beg me for death. You haven't seen the last of me, you two. I swear, next time, you won't be so lucky. Tak zabila ho nebo nezabila? Já to nechápu. You did good back there. I'm proud of you. I did good? Did you even see the fear in that guy's eyes? I bet they were even too afraid to follow us. We have good mobile coverage here? Wow. Hello, this is Faris Jawad speaking. Hello, Faris. My name is Rashid Al-Khalabi. I'm calling you from Morocco, and I believe I have an interesting proposition for you, my friend. A very interesting proposition. Jo, tak až teď pojedeme do Maroka. Tak tohle byl takový prolog. Welcome to Morocco, my friends. I'm glad you could make it. We're glad we're here. I know I can't resist Moroccan tea. Well then, you've definitely come to the right place. We will stop by my friend Akram's cafe on the way to my apartment. He serves the best tea in town. Thank you for your kindness, Mr. Rashid.
I couldn't stop thinking about what you mentioned on the phone. I mean, can it really be true? Dobře, dámy a pánové, omlouvám se, že jste nemohli vidět celou tuhle ukázku, ale došlo mi místo na harddisku, takže tohle video tady musím kýpnout, ale myslím si, že tahle první epizoda už nebude moc dlouhá, když tak bychom to mohli dokončit na nějakém livestreamu, takže pokud se vám toto dobrodružství Farise, Javada nebo jak se jmenuje líbilo, můžete zanechat like nebo koment a to je asi vše, mějte se krásně a mějte ten nejkrásnější den, co můžete. Čau! Zakažte se.